neví, co to je. Hrajeme celým smyčcem, celý orchestr. Jo, takže jenom ty tóny. C, G, to je krása, A-mol, E, F. Na učitelském summitu jsem poprvé a moc se mi tady líbí. Je tady přátelská tvůrčí atmosféra a jako technik ocením i to, že je tady spousta děvčat. V sobotu 23. dubna 2022 se uskutečnil 11. učitelský summit. Účastníci, řečníci i pořadatelé Stu4U se tak mohli opět setkat naživo. Celkem jich do prostor Mezinárodní školy v pražských Nebušicích dorazilo 182. Téma učitelského summitu bylo jasné. Jak proměnila krize posledních let můj pohled na digitální svět? Po zahájení summitu Honzou Jílkem si vzal slovo Miroslav Aleksovič s Jankou Sudzinovou. Představili, jak ve škole zavedli laboratoře STEM, které rozvíjejí digitální dovednosti žáků, a to nejen v biologii. Michael Šebek, profesor kybernetiky z ČVUT, nás seznámil s vizí, jak připravit naše děti na budoucnost, kterou sami neznáme. Jan Bareš se posledních 9 let věnuje umělé inteligenci. Ve své přednášce shrnul principy, na kterých umělá inteligence funguje, kde všude se s ní můžeme setkat a jakou bude mít úroveň například za 5 let. Novinky Stu4U představil Honza Jílek. Školy se mohou těšit na oblíbený projekt iPad pro učitele 2, či na nové značky produktů pro dobíjení a přepravu iPadů. Připomenul také, že školy se na Stu4U mohou bez obav obrátit s problematikou čerpání dotací na nová zařízení nebo s žádostí o radu, jak iPady a Macy hromadně spravovat. Všechny pak pozval na nový web učíme.digital, kde je mnoho informací a podpůrných materiálů k dispozici. Na hodině plné inspirace vystoupil jako první Tomáš Kováč. Ten přítomné zaujal tím, jakou formou se svými žáky na prvním stupni pracuje a jak s nimi iPady používá. Co umí Apple Pencil a iPad v aplikaci Procreate, ukázal Jaroslav Soumar. Svůj digitální minimalismus představil Jaroslav Mašek. Lucie Ellingerová nás seznámila s projektem Den pro školu, který propojuje odborníky se školami. Po polední pauze se rozběhlo 12 workshopů vedených zkušenými lektory. Každý účastník mohl navštívit postupně 3 předem vybrané. Ve 45 minutách se tak každý mohl seznámit například s tím, jak efektivně hromadně spravovat iPady a Macy přes MDM a co umí Apple School Manager. Co by nemělo chybět začátečníkovi v iPadu, jak fungují Vivid Books, jak programovat dotykem se Scratch Junior, jak vytvořit vlastní knihu v aplikaci Book Creator, jaké druhy robotických stavebnic lze propojit s iPady, nebo třeba jak využít GarageBand při hudební výchově. To vše a mnohem více si mohli účastníci vyzkoušet na vlastní kůži. Učitelský summit není samozřejmě jediná aktivita Stu4U. Již řadu let jsme součástí digitální transformace českého školství, pomáháme s výběrem vhodného zařízení, pořádáme pro školy školení online i školení přímo ve školách, orientujeme se v čerpání dotací na zařízení a je toho mnohem více. Veškeré informace najdete na našich nových webových stránkách učíme.digital. Tak takový byl 11. učitelský summit. Mám velkou radost, že vás opět dorazilo tolik. Děkujeme všem, kteří jste přijeli. Doufám, že myšlenka učitelského summitu byla naplněna a odnášíte si spoustu inspirace, nových podnětů, nová přátelství a dobrou náladu. Těšíme se na vás zase za rok na dalším učitelském summitu. Ahoj!